Zase máš pocit, že se tě nehlídám. Žádný flám nevnímám, utíkám, se zrcadlem si povídám a tebe bez varování svlékám svým tajným představám. Chtěl bych pít z tvých ostýchavých, něžných, u mě skrytých, schovaných, nemluvit, jen snít o nahých broskvoních. Svět náhle nyní zcela stich. Vrať mě prosím do představ svých.